Takže vítejte u dnešního videa a dneska vám ukážu, jak jsem si postavil svůj přes v Legovicích. Tak jdeme na to. Takže začneme s podstavcem. Si můžete dát vedle. A teďka jdeme na tu krabici na závory. Máme si to takhle. Jo, slyšte? Tak, potom si vemte tyhle ty dvakrát. A dejte to takhle. Tak, potom budete chtít dát to takhle. Tak, pak budete chtít spojit tyhle ty dvě k sobě. Takhle. A to si dáte takhle na to. A máte krabici na závody. Teďka si nemůžete závody. Budete tohleto jednou. Dáte si tohle, co takhle dohromady. Tak. Teďka budete chtít si vzít tuhletu a tuhletu a dáte je na sebe. Takhle. Pak to dáte na tu kostku, takhle. Tak, tohle dáte takhle na to. Tak. A pak takhle ještě tu dvojku jednou dolů. Tak. Udělejte tohle ještě jednou. OK? Takže. Tak, teďka máte dva tyhle ty. Tady na tohle si chcete dát tohle takhle. Tady na ten si to chcete dát tuhletu takhle na to. Tak, teďka si tady toto dáte tady na to. Tak. A tady na to si dáte tuhle kostku. Tak. Odzkouším, jestli to bude fungovat, jestli to v pohodě. A jak vidíte, je to v pohodě. Nebo ještě nevím, zkouška. Jo, je to v pohodě. Takže ještě to nedávejte dohromady, jak jsem to dával. Ale vyzkoušíte si to. A teďka si tohle dejte na to. Na to. Takhle. A pak si dejte a takhle. Pak si to takhle chcete teda jako spojit k sobě. Tak. Takhle. A teďka jdeme se strojit závoru. Takže to si vezmete tohle. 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 A to je jako všechno. Teďka si tady na to dejte na konec, buď na ten červený nebo na bílý, jak se vám bude chtít, jestli tam bílý. Takhle. To připevněte tady k tomuhle, takhle. Tak. Vidíte? Wow. A teďka si tohle dejte na ten podstavec. Potáhnout ze spodu. Takhle. A teďka
Tohleto otočte, teďka, já jsem udělal chybu, pardon. Nejlepší je to udělat to, jestli tohleto prostě otočíte na druhou stranu, takhle. Tak. Odzkouším. Si vám zase lžu. Jo, pardon, ono to má jít. Jakoby naopak. Takhle by to mělo jít. Kom je to udělat? Tak, tohle takhle. A pak si zase dáte ty závory. Tak. Takhle. To odzkouším. Ne, počkat. V závodu si dejte takhle nahoru. Teď vám to bude funkčit. Tak. Na ten podstavec si dejte ještě takhle jednu kostku. A dejte si to pod to. Tak. Teď. Pak si na to dejte zase ty závory. A tohle si dáte takhle. Teď vám to jezdí. Tak. No mělo by to nějak fungovat, no. Mě to jakoby odpoje, protože já mám takovou jako rozbitou kostku zrovna na tom. Ale mělo by to fungovat. Tak. Tak. Takhle. Tak, teďka si jdeme udělat světelnou skříň. A to takto. Vezmete si tyhle ty kostky. Chcete to sestavit takhle. A to teď spojte takhle. Takhle. To mělo být. Teď si na to chcete dát modlí červený světlo. Takhle. A modlí takhle tady dolů. Tak. Teďka já tady mám jako tohleto jsem jakoby vyrobil. To si taky takhle vyrobte. A to se zadu si nevšímejte. A takhle. A vlastně, jak to chcete udělat, je, že tohleto dáte jakoby dozadu. A propojíte to takhle kostkou, jakoby tu kostku. Prostě zatím. Světla. Je to hodně těžký. Já vím, ale jako snažím se. Jo. Já to ukážu hnedka. Teď to mám zase nakrivo. Sakra. Menský. Tak, takhle. Takhle to máte jako připnutý. A tohle se zatím dejte stranou. Tak, teďka jdeme udělat tyč. Jak vidíte, tohle mám jakoby ohlou tu rovnou kostku, jakoby takhle vypadá. A já ji mám jakoby ohlou. Takhle. Tu
si dejte takhle, jakoby, jak to chcete. Takhle. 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 A teďka tu mám tuhle kostku. Já sem pro něco skočím, držte. Tak, dobrý, mám to. Tady to. Tu budete chtít si dát takhle na to. A tohle si dejte takhle na to. Tak. Tohle si dejte takhle jakoby na to. A tady je kříž. Jo. Vy si to buď to můžete přilepit k přejezdu. Takhle. A nebo dozadu jakoby na tu kostku tady tu. Já si to udělám asi tadyhle na to takhle. Samozřejmě, že ten kříž můžete jakoby přilepit jinak, ale to je jedno. A takhle jsem to vlastně vystřihnul, tady ten kříž. Můžete si to udělat jakoby líp, ale může to být i takhle. A to je všechno. Až výrobek je hotov. Konec. Uvidíme se. Čau, čau.